Dámy a pánové, máme zde opět další losování, tentokrát za měsíc únor. Máme zde naše krásné klasické ceny. Tentokrát je to členka AI, dva poukazy do Decathlonu a dva dárkové balíčky do galenické laboratoře od paní Pakešové. Nacházíme se v centru dění losování na centrále. Vidíte, jak to vypadá. Všude sama technika, sami skvělí lidi. Neskutečně šikovní, například třeba tady Karel. A já Karla využiju. A bude to ten, kdo bude losovat vás šťastlivce. Začneme, co to máme? Badminton. Nevím, jestli bude zaostřit, ať tam jsou všichni. Karel vylosuje dvě jména. S tím, že první jméno dává minerální balíček. Tak, Karle, ukáž na kameru, koho tam máme přečíst zároveň. Knjazovčík, Přebornici, T1. Je to tým, jsou to být pár, otec, syn, ti budou velmi rádi. Hlavně myslím, že pan starší, neboli Honza, ten už potřebuje vitamín jako sůl v tom věku. Zdravíme tady správce. Tvůrce celého projektu. Správce máš tady. Ostravské badmintonové ligy. A Skošové. Tak, osvědnou poukaz. Karle, druhé jméno. Mistři T1. Vlček. Tak, my to necháváme. Konečně jsem zase vyhrál, necháváme to někomu jinému. Karel už je druhý pokus. Co nejde? Potřebuji zdraví, ale potřebuji minerály, vitaminy. Tak. Mistři T3. Losická. Dneska to tady jede, ta čtyřra, vám řeknu. Tak, gratulujeme a jdeme na skvoš. Začneme opět tady speciálním balíčkem. Vytáhneme se z košisty. Ty už Karol zná lépe, si myslím. Karol, usměj se pořádně, myslím. Nadšenci 1B, Škapa Jirka. Jirko Škapo, máš to zde. Žádné křeče nehrozí s takovým množstvím hořčíku. Tak, Karol, další. Tentokrát poukaz. Přebornici 1A, Volka Tom. Tomáš Volka, ten si zaslouží, asi bych řekl. A poslední cena je to členka AI. Tak, Karle, pojď na to. Maciček, Slavíček. Je tam? Maciček tam není. Je tam nadšenec 1A, Weiss Marek. Marek Weiss. Pánové, a chtěl jsem říct dámy. Dámy vlastně taky vyhráli ve čtyřhrách. Takže pánové a dámo, gratuluji. Vyzvedněte si ceny, napište správcům, přeju vám hodně štěstí do březnového kola. Nacházíme se přesně v polovině celé ligy, takže makejte, ještě času dost.